Začátek víkendu bude převážně oblačný, ojediněle se mohou objevit přehánky. Oblačnost bude postupně od severu ubývat a v neděli by mohla obloha být polojasná až skoro jasná. Nejnižší noční teploty se budou pohybovat kolem 8 stupňů Celsia, nejvyšší denní mezi 16 až 20. Jihlavská zoo slaví další chovatelský úspěch. Ve středu 4. září se tam narodilo mládě tapíra jihoamerického. Mláďata tapíru se vyznačují bílým pruhovaným zbarvením, které slouží jako ochrana před predátory. Zbarvení přetrvá pouze několik měsíců. Návštěvníci zoo mohou už nyní malého tapíra zahlédnout ve výběhu. Medu na Vysočině je letos méně než v předchozích letech. Podle odhadů mají včelstva v porovnání s ostatními lety jen poloviční množství medu. Důvodem je hlavně sucho, kůrovcová kalamita a chladné jaro z dešti. Nejvíce pociťují úbytek medu včelaři na Třebíčsku. S tím souvisí také navýšení ceny medu. Nyní se pohybuje kolem 130 až 150 korun za kilogram. V sobotu 14. září ožije Karlovo náměstí v Třebíči 21. ročníkem tradičního bramborobraní. Návštěvníci se mohou těšit na vystoupení folklorních souborů, soutěž v pojídání bramborových švestkových knedlíků nebo bohaté tematické občerstvení. Program doplní hry a soutěže. Letos podruhé bude součástí bramborobraní také třebíčské vinobraní. Pneumologové na Vysočině otevřou ve středu 18. září dveře svých ambulancí a nabídnou lidem vyšetření plic. Cílem této tradiční akce je upozornit na smrtelnou nemoc, idiopatickou plicní fibrózu a zachytit ji včas. Zájemci si mohou nechat prověřit stav svých plic bez objednání a doporučení praktického lékaře. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.